V rámci filmového projektu Severské filmové čtvrtky pořádá Skandinávský dům promítání severských filmů. Projekt si klade za cíl představit českým divákům snímky, které se z různých důvodů nedostaly do české distribuce. Na své si tady přijdou hlavně příznivci kvalitních nekomerčních filmů. Do našich kin proniká většinou taková komerční nebo řekněme produkce, která je určená většinovému divákovi, takže těch filmů, které vznikají na severu a které jsou velice kvalitní, ať už umělecky nebo z hlediska zpracování příběhu nebo tématem, je celá řada. Ty se samozřejmě nedostanou všechny do českých kin, takže my jsme rádi, že diváci nacházejí naše snímky, chodí k nám do kina a dívají se na filmy, které jinak nemají možnost vidět. Chodíme sem rádi. Dobré filmy, malé kino, dobrý program. Nějak má člověk nastavenou tu kvalitu, kterou chce vidět, a to, co se odehrává v těch velkých kinech, nás většinou ani nezajímá. Mě prostě baví to, že ty filmy jsou trochu zvláštní a že ty severské země mají trochu jinou kulturu. Skandinávské filmy jsou specifické v mnoha ohledech, třeba tím, že se nebojí citlivých témat. Asi mnoho diváků bude znát syrová severská dramata, která často vidí v našich kinech. A Severané se opravdu nebojí takových jako tabuizovaných témat, takže určitě určitou syrovostí nebo právě výběrem toho, o čem ty filmy jsou. Filmy se zaměřují třeba na citlivá témata jako nefunkční rodinné vztahy, sexuální nebo náboženské menšiny, alkoholismus nebo drogy. Vybíráme filmy na základě toho, jestli jsou pro naše publikum něčím zajímavé, jestli jsou to kvalitní filmy, a taky se potom řídíme tím, jestli je pro nás nějak reálné získat promítací licenci. Ale myslím, že i tak se nám daří vybírat docela kvalitní snímky, které teda pořád ještě lákají publikum, a konec konců, že film je trošku starší, neznamená, že tím nějak trpí jeho kvalita. Promítání severských filmů probíhá každý první čtvrtek v měsíci v komorním kině Ewald, které se nachází v centru Prahy. Program i přesnou adresu kina mohou zájemci najít na webových stránkách Skandinávského domu v Praze.